Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Psychologický příběh o přátelství dvou rozdílných chlapců. Komedii o hudebním skladateli, který je ideálem dívek se septimi. Nebo dobrodružný příběh na motivy slavného románu. Srdce na laně, ideál septimi, nebo vrak. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.